6 ráno. Jdu na tramvaj a jedem na letiště. Šli jsme kontrolou problému a teď už jenom počkat na let. A 19. OK, let's go. Jsme na místě, jsme v Číně, má pršet celý 2 dny. Jdu sehnat nějaký bus a uvidíme, no. Nej, autobus se zdá být trošku obtížnější, než jsem takové myslel. Ale už tady vidím ukazatel. Tak snad to dopadne. Tak jo, dostal jsem se do centra. Teďka jsem v nějakém supermarketu a koupil jsem tady fokáču. Takže se jdu najíst a musím se kouknout, co vlastně budu dělat. Upřímně jsem to vůbec neplánoval, takže mrknu na nějaké tipy a uvidím. Já jsem po obědě. Vyjedl jsem si tady tohle restauraci. Měla super hodnocení a když jsem přišel, tak jsem zjistil, že ono to je takovýhle malinkatý prostor a je tam asi tak jako 5 míst na sezení a většinou to berou s sebou. Dal jsem si parpadele, bolognese za 6,5 euro a byl výborný, samozřejmě domácí těstoviny a všechno, takže trošku stísněný, ale super. No a jsme teďka už u Vatikánu, takže se jdeme kouknout na Vatikán. Nejsem jistý, co tohle má být. Jakože, vážně. Další update. Ok, začal jsem tady natáčet a paní policajtka mi řekla, ať tady nesedím. Za půl hoďky nám začíná walking tour a teďka si jdu dát si někam kafe. Tak teď se stala zajímavá funny, nebo nevím, jestli je to funny, moc to funny to není, ale whatever, prostě jsem měl zabukovaný hostel jenom na 1 noc, protože v sobotu letím brzo ráno, asi nějak v 6 nebo takhle, takže zůstanu na letišti přes noc. A psala mi Borka na Airbnb, v kolik přijdu. A tak jsem mi na to odepsal, že mezi 8 a 9, jestli je to OK. On je pak napsal OK, já jsem přišel ve 7:45 a nikdo tam nebyl. Čekal jsem tam. Tak jsem jí pak psal, ona přišla ve 8:45, OK. A při tom check-inu mi řekla, že myslela, že to bude žena. A že má špatný klíče. No, že jako na fotce jí přišlo, že jsem žena. Říkám OK, to nevím jak, ale whatever. No a tak šla ještě pro klíče, což jí trvalo další půl hodinu a teďka bude 9:45 a já jdu na večeři. Místo 8, kdyby prostě tam byla a v klidu proběhl check-in. Takže nice, ale dobrá věc je to, že
jsem se tam potkal s nějakýma borcema, jeden z Brazílie, druhý z Argentíny, vůbec neuměl anglicky nebo hodně málo, takže jsem procvičil španělštinu a bylo to cool, takže ale každý zlo k něčemu dobrý. Doufám, že teďka nebudu vařit v té restauraci, protože už je fakt pozdě a mám fakt hlad. Dobré ráno, noc v hostelu mám za sebou, no bylo to docela na nic. V tom pokoji bylo asi 6 lidí a já jsem spal vlastně na palandě a spal jsem dole, takže uprostřed noci samozřejmě přišel nějaký borec, který spal nahoře. Ta palanda tak brutálně vrze, že jsem se probudil a měl jsem strach, že se to propadne a já tam umřu. Ale přežil jsem to, takže noc nebyla nic extra a no, celkově moje pocity z hostelu jsou nic moc. No. Nevadí, aspoň mám zkušenost pro příště a tohle to už neudělám. Každopádně teďka už jsem vyrazil do města, skočil jsem si na snídani, která byla top. Normální cappuccino s nějakým hezkým latte artem za normální cenu, to bylo za 2 eura, něco takového. V Nice cappuccino stojí 4-5 euro. Počasí je zatím relativně obstojný, je zataženo, ale podle předpovědi mělo pršet, takže to je furt v pohodě. Uvidíme, jak to půjde dál. Dneska ještě plánuju prozkoumat nějaký další místa a samozřejmě jít ke Koloseu, tam jsem se včera nedostal, takže doufám, že to vyjde a nebude úplně brutálně pršet. Tak zatím je počasí úplně super. Teďka vysvětlo sluníčko, takže jsem trošku změnil plány. Plánoval jsem jít ke Koloseu až nějak později, ale musel jsem toho využít, kdyby náhodou, protože fakt se bojím, aby nezačalo pršet. Ale zatím je to super. Jsem nadšený. Takže tamhle to je nějaký zatažený, ale tamhle to je krásný. Tak jo, jdeme na oběd. Tak jsem po obědě. Byl jsem v té malinkatý restauraci. Zase brutálně malý, 5-6 stolů, ale top. Výborná carbonara, výborný tiramisu. Fakt top. Když sem pojedete, tak určitě se tam stavte. Bylo to výborný. A teďka pokračuju dál. Já už jsem na letišti a tímhle se dostávám k konci tohoto výletu do Říma. Bylo to super. Jsem mega překvapený a šťastný samozřejmě, že počasí vyšlo na to, že mělo pršet celý 2 dny, tak de facto akorát první den večer to sprchlo, bylo třeba 10 minut a jinak úplně v pohodě. A jinak počasí super, bo v rámci možností plná paráda, takže z toho jsem nadšenej. Řím byl krásný, moc se mi tam líbilo, spousta výborného jídla. Já určitě dám do popisku všechny ty místa, které jsou na záběrech, pokud byste se chtěli inspirovat. Určitě, pokud jste tam nebyli, doporučuji tam vyrazit, moc mě to oslovilo. Díky moc, hajte tam like, odběr,
sledujte mě na Instagramu a vidíme se u dalšího videa. Čau.